Já mám na starosti přípravu super týmu na šestidenní. Enduro se stejně jako jiný sporty pořád vyvíjí a dneska už poctivě prostě vyhrávat nejde. Mám za sebou 31 titulů mistra České republiky a ani jeden nebyl čistý. Proto jsme se sešli tady v Benešově na takovým menším soustředění, aby jsem tady klukům ukázal a vysvětlil pár tipů, triků, aby jsme začali zase vyhrávat a vozili takovýhle poháry ze šestidenní a z jiných závodů. Za kapitána v pořádku, takhle se mi to líbí, tohle český enduro potřebuje. Maras, pojď vole, jedem, pojď, jedem! Tak dneska ráno jsme tady trénovali jízdu na blátě. Kluci se tady trošku jako mrdali, já jsem kolem nich jezdil jak pán. Kapitán se prostě budu muset obětovat, no. Všichni jste viděli, musím říct, že to bylo ne kvůli tomu, že bych byl nějaký lepší než oni, ale spíš zvoleným správnou pneumatikou. Takže to není o řazení, ale je to o gumách? Jasně, že je to o gumách. Hele, a takhle je to jako dovolený, jo? Dovolený to není, ale za jízdy to vidět není, takže my to pojedem. Já jsem ze Super Repre týmu od freestylu. Sešli jsme se tady s klukama u ramp. Nejdřív nebudeme jezdit ty rampy, máme tady 2metrový příkop, zkusíme jezdit po hladině jako Pastrana nebo Madison. Uvidíme, co v klukách dřímá a pak možná hecneme ty rampy tady. A tak jsme tady před tou 2 metry hlubokou jámou. Tamhle Tomáš krouží kolem, zkouší se najít ideální stopu. Držme mu palce, uvidíme, jak se mu to povede. Jenom chci, aby tady Tomáš přijel takhle po té hladině a aby se mu to povedlo. Tome, tak to rychlost víš, pose znáš, tak jdem na to. Jdem na to, ale. Jo, vem se ještě. Tomáš už jede, myslím si, že je na to má rychlost, je v pohodě.